Na kafíčko dnes přijela pozvání Jana Bernášková. Znáte ji z Vyprávěj, znáte ji z ulice, ale neznáte ji jako spisovatelku. Hleďte jo, hleďte. Tohle je její knížka. Já jí nedělám reklamu, protože by mě o to poprosila, nebo mi dokonce dala nějaký peníze. Holky, já jsem se do té knížky úplně zamilovala a věřím tomu, že se zamilujete i do Jany Bernáškové, pokud jste ji doteďka nemilovali. Vítejte. Milá Jano Bernášková, vítej. Děkuji. Já se musím přiznat, že jsem se do tebe prakticky zamilovala. Já bych tě jako kolegyni měla nenávidět. Aha. Ne, promiň, ale je to tak. Jo. Jsi krásná, vypadáš nádherně i bez nalíčení. Žiješ se scenáristou jednoho z nejúspěšnějších seriálů ever, seriálu Vyprávěj. To znamená, že budeš mít spoustu rolí a tak. Ano. No. Ano. Ano, teď to byla nadsázka, jasně, ale já tě miluju, protože jednak jsi mi hrozně sympatická, mám ráda, když někdo něco umí a ty jsi velmi dobrá herečka, ale pozor, ty jsi mě udělala hezčí Vánoce. My jsme holka spolu prožili nádherný Vánoce. No to jsem hrozně ráda. Já jsem totiž poslouchala tvoji knihu, Jak přežít svého muže. Ano. Což vypadá jako velmi, velmi solidní návod a on taky je, pozor, ale nejen jak přežít svého muže, ale jak vůbec přežít život. Ano. A člověče, o těch Vánocích to tak jako krásně vyznělo. Sedlo. Že jsi tady. Byl to dlouhý úvod, děkuju, že jsi ho přečkala. Díky, že jsi přišla, jak se máš? Přežila jsem svého muže, takže se mám dobře. Myslím si, že s ohledem na okolnosti se vlastně mám jako dobře. Já pořád se snažím vidět jako ty věci nějak pozitivně, no. No a to je právě i to, co vlastně z té knížky hrozně vyčuhuje. Jo, ale já nechci furt mluvit o knížce, jo, tam se ke knížce se dostaneme. Protože lidi tě znají jako herečku. Pojďme se vrátit tam, kde to všechno začalo, to znamená do Krnova. Až do Krnova, jo, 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 jo. Totiž Jana je rodačka z Krnova. On to je takový trošinku bohem zapomenutý kraj. A teď nechci být zlá, ale... Ne, to ne, tak je jako to... pro Pražáky, je to prostě Polsko už, že jo. A... Je to těžký ano, kraj manžel, no, manžel i tvrdí, že se vzal Polku. Jo. Jo, jo. Že jsme vlastně na hranicích s Polskem a je to takový jako... Tam pořád fouká, tam je pořád zima. No právě, tam je opravdu život drsnej. Ano. A v tomhletom drsném světě prostě modrooká Janička přišla s tím, že bude herečka. Ano, takže to jako kdybych řekla, že budu kosmonautka. Přesně tak. Úplně v té době možná ještě kosmonaut byl přijatelnější než herečka, ano. Ne? Jako z Krnova do Prahy jet to... To se snad jelo, já si pamatuju, asi 6,5 hodiny tenkrát. Takhle i teďka se to jede skoro 6,5 hodiny ani, ne? Ale nic. Ne, to ne, už je to lepší. Ale vím, že tak jako všichni vždycky zvedli to obočí a řekli, to víš, že budeš, to víš, že jo. V kolika letech to přišlo, tahle ta touha? No úplně od malinka to bylo. Mamka říká, že jsem to jako tvrdila, že jsem ve školce tvrdila, že budu herečka a že se vdám. Jo. To nechápu, já jsem to nikdy vdávat nechtěla, ale... Takhle jsi to naplánovala. Ale takhle jsem se to naplánovala a stalo se. No. A stalo se, takže jsi začala chodit na dramaťák? Ano, v první třídě a to si pamatuju, že to bylo pro mě úplně něco jako neuvěřitelného. Že tam, já jsem se tam cítila, já jsem jako v tom dramaťáku, já jsem cítila svou vlastní podstatu. Už jako dítě jsem si to jako uvědomovala, že tam jsem skutečná. Jo. No, já jsem jako byla hrozně zvláštní. Ty jsi byla hrozně... Promiň, já jsem právě, tohleto slovo mě napadlo, ale pak jsem se říkala, že budu slušná. Ty jsi byla hodně divná holčička. Jako byla, no, ale takhle, manžel tvrdí, že je to pořád, jo? Že se to jako drží, ale lépe to maskuju. Ale jako takhle, moje dcera jde teď na střední, nebo vybírá si střední školu. A já si myslím, a říkám to všem těm dětem, co si jako hledají ty školy, že je strašně důležité vybrat si něco, co tě opravdu baví, jako z vnitřku, z té duše. A jsou to převážně věci, které nás bavily už v tom raném dětství. Aha. Jo? Často to tak jako bývá, že inklinuješ třeba k malování, nebo si hraješ na pokladní a zajímají tě fakt peníze. Jsou děti, co milují peníze, mají ty pokladničky, pořád počítají a tak. Jo. Moje Betika ráda mlátí s věcma.
Jo. Takže horník. No, boxerka, že jo, jo, nebo dobře, prostě, dobře. A nebo nějaká dobrá manažerka, rozumíš, že proboxuje, jako to tady bude řídit jednou. Pojďme mluvit o tom, pak to naplánujeme petici spolu. Takže a já si pamatuju, no, že tam jsem byla prostě opravdu jako nejšťastnější. Aha, takže takhle strašně brzo. No. Vůbec si z toho necouvlám, nenapadlo tě nic jiného. Jo, pak jsem z toho trošku couvala, protože jsem se styděla, protože všichni zvedali to obočí. No. Takže jsem si musela vybrat nějaké jako solidní zaměstnání. Takže jsem se na druhou školu jsem se napsala, první byla konzervatoř a druhá byla zdrávka. Zdrávka? Jo, to by mě jako taky hrozně bavilo. Aha, dobře. Myslím si, ale možná ne. Zatím to nebudeme zkoušet, ale to herectví ti jde dobře. Jo, takže potom byla ta konzervatoř a už to tak jako jelo vlastně. Ta herecká dráha už byla taková docela, co? Jo, ale jako nikdy to nejde, vlastně vždycky to trochu drhne. Ano, my herečky vždycky máme pocit, že by to mohlo být lepší. Lepší, no, rychlejší, svěží. No, no. A spoustu rolí bychom zahráli líp než ty ostatní. No to teda. To je úplně jistý, že jo? No jasně. Pak teda tam bylo to druhé přání a to byly ty vdavky. Takže tam byla nějaká představa té nekonečně krásné lásky. Asi, jo. No. To si jako já se to úplně nepamatuju. Ani tu emoci se nějak extra nepamatuju. A hlavně jsem se nikdy jako vdávat moc nechtěla. Jsem se toho jako dost bála. A vlastně manžel se hrozně chtěl ženit. A já jsem tak jako udávala jako podmínky trošku, jako nějaké pohádce, jakože až jo, se stane tohle. Ježík musel běžet, ano, rudík musel běžet, ano, a přinést tu živou vodu. Ano, přesně, hodně živé vody a pak ještě mrtvou a pak ještě tohle a tamhle to. Trošku jsem dělala jako za Gorku, no. Bála jsem se, hrozně jsem se bála té změny. To je takové téma, které vlastně potom ještě budu zpracovávat v druhé knižce, myslím si, že to má spoustu žen. A jedna věc je třeba strašně důležitá, jako změna jména. Ano. Tak to je jako nejvíc. Ale ty jsi nezměnila jméno. No, změnila. I v občance máš jiný jméno. Mm-hmm. Já jsem Jana Merkner. Ano. Což jsem zjistila, že ve své podstatě nikdy nikdo nevysloví. Ne. Ne? takže jsem zůstala u Bernáškové a hlavně já tu Bernáškovou strašně miluju. Jako já mám pocit, že jsem jako podstatou Bernáškova. Ke jménu Jana nemám vůbec žádný vztah. Jako opravdu velmi, jako myslím si, že se utli rodiče. Jako jo. Jo, tam klidně může být něco jiného. Tam by mohlo být cokoliv jiného. Když ti budeme říkat Lido, no, tak je to v pohodě. Opravdu to je zvláštní, tam to jako nerezonuje, ale Bernášková jsem jako, já jsem Bernášková prostě, od podstaty, jo. A s tím jsem měla velký, velký problém, jako, že se budu jmenovat jinak, jako vlastně nějaký cizí pán, anebo jako chápu. Jeho máma, jo, což já mám jako moc hezký vztah se svojí tchýně, ale jako proč? A musím říct, že mi to přijde vlastně pořád jako divný. Já jsem ráda, že to říkáš, no, protože ono to někdy působí, že my herečky si necháváme svoje jméno, protože máme pocit, že jsme prostě slavné. Jako slavné nebo a tak, že by se na nás zapomnělo. Ale pozor, ono to taky může být to, že máš oblíbený svoje rodné jméno a proto ho používáš. Já když jsem byla poprvé vdaná, tak jsem používala dvě jména, manželovo i svoje. Měla jsem ho na občance. Jo, byl to strašný problém, protože ty dvě příjmení se nevejdou do tabule. Ano, víš, ano, takže ano. Vypisuješ kolo. A skončíš na stole a tak je to šílený. No, no. A je to takový poprus vlastně. Je. A tam jsem ale taky zjistila, že když mě třeba vyvolávali někde na nějakém úřadě jenom podle příjmení a jenom podle manželova příjmení, že já na něj neslyšela. Ne, a ještě jsem tam seděla a říkala jsem si, no ty jo. Někdo tak ta Ilková, mohla by ta Ilková. No, to jsem já. No, takže když jsem se teď vdávala po druhé, tak i vzhledem k tomu, že můj tatínek umřel, maminka se znovu vdala a už tam nebyl žádný nositel toho jména, tak to jméno mi zůstává a myslím, že s ním asi zemřu. Ale chápu to a jsem ráda, že to takhle máš taky. Takže Bernášková nám zůstala i po svatbě. I po svatbě vlastně ho používám s tím, že jsem dokonce skončila na úřadě, protože můj manžel už to nevydržel a říká, prosím tě, teď seš pořád Bernášková, prostě tu Merknerku běž prostě zrušit, jako jo, to je zbytečný, pořád máme jenom s tím problémy, jako a to. Tak jsem jako šla na úřad a tam mám paní mi řekla, že mě strašně chápe, že miluje vyprávěj, že tomu rozumí, že jsem Bernášková, ale že to nejde. Pozor. Jak nejde? Prostě asi nejde to. Tím to jako říkám všem ženám, aby opravdu si to jako rozmysleli, jak se budou jmenovat. Protože když se vdáte a domluvíte se úředně na jednom jménu, no, tak vy, vlastně ta svatba je smlouva a vy nesmíte porušit.
Jo, takže vy můžete maximálně překlenout, že by se Ruda jmenoval Bernášek. A nepřemýšlel o tom. No, nechce. Ale nemůžu si ho změnit. Museli bychom se rozvést, což dobře dělat nebudu. Takže používám jako Jana Merkner Bernášková, jakože s tím, že Jana Merkner jsem oficiálně a Bernášková si tam tak jako dávám ocásek. No. Jo, a tady máme Janu s ocáskem na knížce. Ocáskovou? Ty jsi vlastně měla velký vztah, ze kterého zešla Justýnka. Ano. Justýnka, která je přenádherná. Ty jsi nedávno dávala na Instagram fotku. Hele, dáváš na ní pozor, viď? Jako to jako, je nápadníků kolem. No je tam hrozně moc nápadníků, no. A ona se pořád směje. No. Na to tomu pořád směje. Teda ale je nádherná. Nedáváš ji někam do modelingu nebo tak? Ona má 14. Jako sami se jí ozvali z nějakých agentur, ale domluvili jsme se, že má ještě čas a naštěstí ještě nemá úplně centimetry. Takže jsme jako v klidu a ona je velmi studijní. Ona jako miluje studium. Taky zvláštní holčička. Miluje studium, jazyky, takže ona si jako hodně hlídá tu školu, učí se a jako nemá tendenci někam utíkat, že by jako chtěla jako točit nějak moc. Už se ty chlapíci kolem ní věk motají. To jo, to je nebezpečný. No. A tak kolem tebe asi taky brzo se motali, ne? Ne, já jsem vůbec nevypadala jako Justýnka, to je hrozně zvláštní. Já, když jsem byla malá, tak nebo v jejím věku, tak já jsem byla taková jako hodně puclín, já jsem byla taková jako naducená. No a to máš proti těmhle těm lidem něco, nebo? Ne, to ne, ale nevypadala jsem jako ona, takže jako se mnou nikdo nechtěl moc chodit. Ale prosím. No je, to bylo hrozně zvláštní, jsem tak trošku pořád někde škymrala, že bych taky jako nějakého kluka chtěla. Já bych trošku chtěla kluka. A musím říct, že se mnou prostě nikdo nechodil. Aha. Já nevím, jestli jsem byla jako divná, ale já si myslím, že jsem byla hrozně prima holka. Fakt jako fajn. No. A jako byla jsem blbečci. No. A teď litujou, víš? Teď na to došlo. No, ale pozor, a teď, když někam přijedu a oni mi začnou vyprávět o tom, že mě milovali. No to mám nejradši. Ano, přesně. To mám přesně to miluji. No. A jak jsem hrála tu Julii a tohle, že na mě chodili a seděli v 5. a 6. řadě opakovaně. A tak říkám, proč jste mi nenapsali, já jsem byla pořád sama, opuštěná, prostě smutná, jsem se přejídala. Jako. A oni, ne, to jsme si jako nedovolili. A počkej, ty ses fakt přejídala ze smutku? No já to nevím, ale jedla jsem, to byla taková jediná moje tak radost. Tak jako lidi jedí. Jako, jo, ale tak jako neměla jsem nějaký zásadní problém, ale byla jsem vždycky takový jako puclín a musím, jako pořád si mám trošičku, jako musím si to hlídat. No, ono tak jako nevypadá, ale já klamu. A kam jako to zmizelo? Musím říct, že mi hodně pomohlo, jsem byla nemocná a doktorka mi nařídila prostě vysadit lepek. A musím říct, že to není o tom, že bych jako extra zhubla na váze, ale vlastně se mě ztratil se mi ten otok, takový jako vlastně ta buchta. Takhle, já lepek nejím už 12 let, taky kvůli doktorce a nic, ale tak někoho to funguje, dobře. Jako, třeba se to jako zase vrátí, nevím, ale u mě to tohle jako trošku jako zafungovalo, musím říct, že z té buchtičky jsem trošku jako vyrostla. No ale každopádně, to je hrozně podobný hlavní hrdince tady té knížky. Teď už se k ní konečně dostávám. Já bych o ní nejradši mluvila celou dobu. Jo, tak pojďme mluvit o ní, pojďme. Protože ta knížka je nejen v téhletý podobě, ale je právě i v audiu. Ty jsi sama byla tak odvážná, že jsi namluvila. To teda musím říct, že klobouček dolů, protože obecně platí, že nejhorší interpret je autor. Ježiš, ještě, že jsem to nevěděla. Opravdu, jako básník, který říká svoje básničky, tím svoje básničky pohřbívá. Já jsem ještě nezažila básníka, který by dokázal svoje básničky přednést tak, že by byly dobrý. Ale ty jsi to namluvila skvěle. A tam je hlavní hrdinka, která se jmenuje Lucka. A ta to má ale velmi podobně jako ty. Taky žádný kluci. No, ale žádný kluci tam nebyli. A potom přišel najednou ten božský. No jo, ale ten božský vlastně ten život docela hodně zkomplikoval. Ano. To máte podobný nebo ne? Jo, je to takhle, že samozřejmě všichni se pořád ptají, co je tam pravda a co není v té knižce, že jo? To je jasný. To je jasný. To nikdy neřekneš, že? To jako neřeknu. Já to říkám, nebo já vždycky na to odpovídám, že ta kniha je, že jsem takhle, začnu tím, že jsem psala o prostředí, které důvěrně znám, což je prostě divadlo, film, herectví. Zaprvé, těch knih tolik není, protože vlastně těch skutečných lidí, co skutečně žijí v tom prostředí, zase tolik jako není, aby o tom mohli psát.
A je to atraktivní a je to zajímavé a chtěla jsem si z toho udělat jako trochu legraci, taky vlastně mu to vrátit tomu, co mi jako ten show business jako naložil, tak já jsem si řekla, tak mu to takhle jako pinknu zpátky. Jo. Takže ano, vychází to. Samozřejmě, psala jsem to já, vycházím ze svého života s tím, že já bych to nazvala tak, je to literární příběh s tím, že tam mnoho autentických jako detailů a momentů. Ale jako ten příběh, že by se takhle stal skutečně, se vlastně jako nestal, ale ty emoce, které všechny tam jsou, jsou pravé, jsou jako odžité mnou, kamarádkama, nebo jsem si ty příběhy některé vyslechla, něco je fantazie, ale zjistila jsem, že ty čtenářky tomu jako věří úplně, přesvědčují mě o tom, že je to můj život. Tam je jako hodně styčných bodů, jako ta hlavní hrdinka. Herečka. To můžeme prozradit. No, jednak je herečka, jednak taky potká scénáristu, ano, taky to jsem hraje právě, seriálu. Ano. Jo, těch ano, taky ano. Má dceru malou. Ano, a to jsem právě udělala jako záměrně, protože jsem chtěla, aby to rezonovalo a aby ten čtenář prostě nasedl na toho divokého koně a jel. Jo, a potom už nemůže už poznat, co jako jsem opravdu zažila a co je fikce. A to já jsem jako chtěla. Já jsem chtěla, aby se to jako užil se vším všudy. A chtěla jsem si to. A jo, to. A chtěla jsem hlavně být jako upřímná a autentická v tom, že jsem chtěla vyprávět o situacích a o problémech, které mají ty maminky, herečky, ženy, jiné ženy, tam jsou jiné profese, které jsou skutečné. Ten příběh se dá nasadit na kohokoliv. Jo, to není o tom, že by to musela být herečka. Ano, ale kdyby nebyly skutečné, ano. Tak by to prostě nefungovalo. Ale víš, co mě zajímá, protože tam třeba ta hlavní hrdinka se potýká s tím, že zažila vztah, který prostě byl na jednu stranu fantastický a na druhou stranu tam byla lež. Příšerná lež, byla tam opakovaná lež, podvody, jiný ženský. Hele, takhle, tohle se nám stalo všem. Právě, jo, právě. Takže jako jasně, že se s tím ztotožňujeme. Mě zajímá, tobě se to stalo a máš nějaký klíč na to, jak se s tím vyrovnat teďka zpětně třeba? Vidíš tu chybu nebo víš, tohle mě zajímá. Ano. A vlastně o tom je ta knížka vlastně. Proto jsem to jmenuje Jak přežít svého muže, protože každá jsme měli muže, kterého jsme museli přežít. Ale několik. několik. Je to vlastně o jakési nezralosti toho ženství a až dojdeme k nějaké, ona si myslí, že už je dospělá, ale není. To je na začátku dospělosti. Bude to mít pokračování, dobrý. Takže klíč je prostě dospět. Klíč je jediný a to je být k sobě upřímný a neházet tu chybu na toho druhého. On je ten hajzl, on mi udělal tohle, on mi podvedl. A jak zásadní je věrnost? Čím seš starší, tím je zásadnější, anebo ne? To je jako třeba otázka, víš, co řešíme s kámoškama, takhle kolem těch 40. Jak moc to je zásadní, jestli došlo k fyzický nevěře? No. Je to zásadní věc nebo ne? Hele, takhle, je to o tom, jestli se to dozvíš nebo se to nedozvíš. Když se to nedozvíš, tak to tak zásadní není. A když se to dozvíš, tak se k tomu prostě musíte nějak jako pár postavit, jo. A já si myslím, že se dá prostě všechno odpustit a záleží taky, jaká ta nevěra jako je, jo. Když se někdo opije na večírku a prostě uletí, tak je to asi něco jiného, než když je opravdu zamilovaný a s tou ženou se schází opakovaně a vědomně a ještě ji třeba nahání, jo. Tak to už je jako prostě problém. Teď je otázka, v čem ten muž má problém. Je to jeho chronický problém, jako je děvkař? No právě. Nebo je to prostě manžel po 10 letech, který prostě došel do nějakého mrtvého bodu i v tom partnerství a pak třeba žena i zjistí, že ho absolutně zanedbává jako muže a nebo naopak, že se jich cesty rozcházejí, že opravdu chtějí něco jiného, nebo dokonce tam jedna postava má, že ten manžel zjistí, že potřebuje v tom sexuálním životě něco nového, jako jo. A vlastně, když na to přistoupí, tak ten vztah začne jako zase kvést, jo. Takže těch otázek je strašně moc, že se na to nedá jednoduše odpovědět. Ale jako nevěra je prostě chyba a chyba je jako lidská a s chybou se dá pracovat a chyba se dá spravit, narovnat. Jo, to jo, ale asi to bolí hodně. Jako bolí to když strašně, zjistíš tohle, to si zvlášť, myslím, když jako to nečekáš. Něco jiného je, když jako pociťuješ opravdu jako dlouhodobý partnerskou krizi a pak zjistíš ještě k tomu všemu, že on ještě někoho má, tak se tomu vlastně ani tolik nedivíš. Mm-hmm. Než když opravdu
se vlastně nic neděje, máš pocit, že žiješ tak pohádce, no, že to krásné, žádný problém vlastně nemáte a on ještě tak rozežraný, že si pořídí nějakou buchtu. No jo, no. Ale u některých se to vyléčit nedá. Nedá. No. Ano, tím bych chtěla jako, na to bych chtěla upozornit, že někteří jsou prostě chroničtí a že to mají opravdu, že to jako jejich osobnost. No. A že takové ty, jako že ty holky si myslí, že je vyléčí a že oni jsou ty pravé a že teď se to změní a že on je opravdu miluje, protože ty předtím jako nemiloval. Tak, Jo, holky, takhle, já už jsem vám to říkala, ale teď to slyšíte od Jany, jo, no. Jo, je to pravda, s tím nic neuděláš, ale dá se s tím žít, prostě si řekne, že takové je, možná. Ne, myslím si, že ne, že onemocníš z toho, nevím, myslím si, že to je jako toxické, že v tom se jako nedá žít a nevěřím na takové to, že my máme otevřené vztahy a vlastně, jako víš co, tak to potom můžete být přátelé. A když se potkají takovýhle dva, že ta ženská to má stejně. No, já si myslím, že to je chiméra. Že to prostě, že už je to podle mě za těch tisíce let už je to tolikrát obzkoušené, že kdyby to fungovalo, tak to tady prostě máme jako funkční model. A tady žádný takový funkční model není. To je fakt. No, ve svazkách homosexuálů tenhle model vidím často. Jo. Jsou spolu a přitom si dokážou jako odskočit a zase se vracej a mají to tak jako, že si i o tom vyprávějí, co zažili zajímavého. Tak to jsou jako, tak to já mám jako jiné přátelé a ti jsou jako vlastně úzkostní. Jo, tak. Jako ty teda toho frajera nepustí jako jinam. Žárlivky. Citlivky. Žárlíš? Ne, já vůbec nežárlím, to je strašně zvláštní a strašně mi vytáčí, když na mě žárlí jako manžel, což on nedělá, ale někdy to jako ze začátku to jako bál se, byl trošku nejistý, no. Takže jako žárlil a mně to přijde strašně asexuální, protože mám pocit, že mi nedůvěřuje. Jo. A řekla jsem mu tenkrát, že jako není třeba mě hlídat, že když budu ho chtít podvádět, tak na to nikdy nepřijde. A že to prostě dělat nebudu, protože to dělat nechci. A až to budu chtít dělat, tak to dělat budu. Jo. A že ta žárlivost jenom odpuzuje, je otravná a rozhodně není sexy. Takže to přestala dělat, uklidnil se a ani jeden na druhého nežárlíme. Naopak máme jako velmi takový drsný humor doma, takže jako si o různých jako ale ty znáš herečky. No a ty herečky, ale prci neznáš. No. A to jsou prostě ty jsou draví, že jo. No ty jo, a některý jdou fakt jako hodně přes mrtvoly. Taky mu píšou prcinek. No to si myslím právě. Seš na ně naštva. Já bych je mlátila, jak bych je potkala. Vůbec. Jako to ne. Jako když se to dozvím, tak se tomu zasměju. Na druhou stranu sama jsem herečka a chápu, že prostě se chtějí kontaktovat a že se chtějí seznámit a zatím nemají moc možnost, protože on je introvert a je doma sám a nebo v kanceláři a chtějí nějakou prostě roli, jo. A co mají co chtít roli po tvým manželovi? Teda ty jsi fakt jako hrozně tolerantní pro mě. Jo, je to nějak, jako já mu vlastně plně důvěřuju a to jo? No. To je vidět, že máš vůči němu velkou důvěru, no, protože mám. Jako co si budeme povídat, některé holky ty roli fakt chtějí strašně moc. A jestli mu někdo posílá kalhotky a tak, tak to jako nevím a jestli je to hezky, tak mu to přeju. Já se tam podívám nějak hezky. Teda, ale to je jo, my to máme takhle úplně jako vlastně strašně srovnaný a pořád si z toho děláme strašnou srandu. Takže já, když jsem šla dneska třeba k mojí maskérce nebo vizážistce, aby mi nalíčila Anetka, tak já vím, že mému manželu se strašně líbí. Ona je hrozně hezká a je strašně taková jako sexy, fakt se na ní všichni úplně jako lepí. Tak on vždycky říká, pozdravuj moji jako milovanou Anetku, já říkám to, víš, že ji pozdravím. Jo, a je to o tom, že my si jako naprosto v tomhle tom důvěřujem. Ale musím říct, že kdyby došlo k nevěře, tak bych byla asi opravdu jako šokovaná. Že bych byla jako hluboce jako asi zraněná. Ale zklamal by mě kluk. No mě jako, taky teda. To, co takhle vyprávíš, no, to by mě teda ranil. Ale jsme spolu jako 11 let, zatím jsem na nic nepřišla, on taky ne, takže jako to asi vypadá, že to jako funguje. Neříkám, že to takhle jako bude dalších 30 let, on se může stát, opravdu svět je. Svět, a to je i v té knížce, že víte co, to manželství jako je o rozhodnutí. O tom rozhodnutí, že s tím člověkem chci být, protože svět je plný úžasných mužů a svět je plný úžasných žen, které my prostě potkáváme a budeme potkávat. A prostě nemůžeme mít všechny zákusy. Co si budeme povídat, manželství je hodně formální záležitost a ten vztah, ten svazek by měl být silný, i když jako v manželství nejste. Jo, jasně, ale když se bavíme prostě jakoby o manželství, o vztahu. Jako... Ale ty jsi prošla vztahem, který taky byl, je z něj ta Justýnka krásná a ten vztah nevyšel, takže nevyšel. Prošla jsi s velkým zklamáním, vlastně jsi zůstala sama s dítětem. Kolik bylo Justýnce v té době?
Já si přesně pamatuju, asi kolem 3 let, no. Takhle malinká byla. Takhle malinká, takže ty jsi skončila sama, herečka, nevím, jak moc jsi měla práci v té době. Neměla jsem vůbec. A bylo to ještě tak, jako, že jsem vlastně, to byly ty 3 roky, skončila mateřská, školku jsem nedostala, protože byla srpnová a najednou jsem neměla práci, neměla jsem školku a byla jsem sama. A propadla jsem tak trochu jako tím sociálním sítem, což se neděje, což tam, to je velké téma, jakoby těch samoživitelek, matek. A já to jsem tam jako dala, protože to jsem chtěla ukázat, že se to děje úplně všem. Že to není o tom, že my herečky prostě tady jako točíme, jsme jako star a máme všechno jako a že jsme strašně bohatí a to vůbec takhle právě jako není. A velmi rychle, že jsme úplně normální lidi a máme úplně stejné starosti jako všichni ostatní. A může se to stát prostě každému, že takhle může propadnout tím sociálním sítem. Ale a teďka já vím, že jako přece jenom musíš se starat o to dítě, potřebuje tě. Ale doprčit, ta deprese tam musí být, ne? Jako deprese? No, deprese, jak se řeší ten smutek? Jako skládala ses, viděla si černě? Nebo takhle, to já vycházím ze sebe, že já bych asi jako propadala docela skepsy v takovéhle situaci. Jo, ale jako víš co, když jsi na tom nějakém jako vnitřním dně, tak buď si na něj lehneš a umřeš, anebo se prostě odrazíš a pluješ nahoru, nic jiného tě nezbývá. Proto se říká, ano. Často, když máš třeba i lidi s velkým problémem nebo se závislostí a tak, že je musíš nechat prostě padnout na dno. Nejhorší je, když jsi někde uprostřed v tom šeru, jo? Padnout na dno a oni tam buď padnou opravdu a ukončí se to, anebo mají konečně šanci se jako odrazit a vyplout na jako do nového života, jako na povrch, na tu hladinu. Tak já jsem se rozhodla jako vyplout. No. A ty jsi měla vždycky takovou vnitřní sílu, protože promiň, ale to mi přijde neskutečně dospělý a moudrý. A no, to je to dospívání. Bylo málo v té době. No, kolik asi 25, 26. No, tak to jsi ještě nemohla mít tolik zkušeností s tím. No, ale jako já jsem vždycky tak nějak vnitřní, no víš co, jak jsi z toho Krnova? jsem zase u toho drsného kraje. Tak víš co, když to zná určitě spoustu teď tady posluchaček, když nejste v tom centrálním hlavním městě, asi fakt jste jako daleko od toho dění a jste ten typ člověka, který chce být v tom dění, tak musíte strašně makat, aby se do toho dění prostě dostal. Jo? Proto vždycky i říkám o těch třeba slovenské herečky, jako ty, co tady chodí, tak ty jsou vlastně velmi drsné. Ale to jsou taky opravdu ty nejtvrdší holky, co to dokážou jít do cizí země, naučit se cizí jazyk a opravdu získat v tom jazyce práci. To máš pravdu. To já bych prostě nedokázala. Já vůbec, jako. Ale ono dostat se taky z Krnova až do Prahy, taky není. Pozor, já jsem přišla z Hořic, jo. Jo, to taky jo. No, takže víš, že fakt jako musíš být disciplinovaný, musíš makat a musíš vědět, co chceš, protože prostě v Krnově žádné castingy nebyly, nic takového, žádná televize, potom v Ostravě trošičku málo, tam bylo to divadlo, ale já jsem prostě milovala dětské seriály. Arabely, Chobotničky, prostě Čestmíra a všechny tady tyhle, ty Pana Tau, to je prostě nejvíc. A já jsem byla rozhodnutá od dětství, že tohle budu tvořit, tohle potřebuju, tohle. A potřebovala jsem jít prostě až do té Prahy, takže jsem musela jako zabojovat. Ale trvalo mi to, dostala jsem nabídku kolem 18, 19 mi bylo, jsem dostala tenkrát do Činoherního klubu a jsem ji odmítla, protože jsem prostě byla hrozně šťastná v Ostravě v divadle, to byl můj velký sen, se tam dostat do Národního divadla Moravskoslezského a milovala jsem to velké jeviště. A hlavně já jsem jako cítila vnitřně, že bych to jako nedala, já jsem se Prahy hrozně bála. Já jsem věděla, že to je obrovská taková jako ryba, která tě zhltne a buď to jako přežiješ a z té tlamy se dostaneš ven, anebo jsi mrtvá. A já jsem to jako cítila, jak když jsem jela do Prahy na casting a to, tak jsem si byla úplně vyřízená jako psychicky a unavená a hotová. Takže jsem opravdu jako čekala, až tak jako dozraju a až jsem se přehltila té Ostravě, tak jsem se jednou sebrala a odešla jsem. Jo, takhle. Teda ještě trošku tam byl ten frajer, jo, do toho. Jo, jasně, no, trošku s láska, tím dítětem, tak, jo, jo, jo. To jsem neměla dítě, ne, dítě bylo v Praze. Jo, takhle. Já jsem šla jako svobodná a šla jsem právě za tím mým bývalým partnerem, který taky se rozhodl, že půjde do Prahy, takže půjdeme spolu. A já jsem dala výpověď s tím, že teda jako v červnu odcházíme a mi pak řekl, že vlastně ne. Že zůstane se svojí bývalou holkou. To je dobrý. To je dobrý. Ale jako, jo. Okay, šla jsem sama a jako dobrý. Měla jsi štígro na chlapi, co se budem povídat. To byl pořád ten stejný. Ale
Člověče, ta tvoje síla se strašně dobře projevila ještě v jedné věci, která mě na tobě velmi zaujala a vlastně velmi příjemně, i když to musela být velmi kritická doba, díky které vznikla tahle vtipná knížka. Ty jsi pomáhala tatínkovi na poslední cestě. Ano. A máme společnou, nebo máme podobnou zkušenost, protože můj tatínek taky umíral na rakovinu a bylo to 10 hrozných měsíců, kdy jsme se celá rodina snažili nějakým způsobem mu pomoct. A ty jsi de facto přestala pracovat, jenom si hrála na zkoušený představení a starala se o tatínka. Čeče, holka, kde ty jsi našla tu sílu? To bylo takový jako náročný, ale bylo to jako, měla jsem natrénováno. Jo? Měla jsem natrénováno z těch jako jiných časů, jako takhle. Jako, ono i v tom dětství to bylo dost jako náročné, protože moje máma je fakt jako úplně cákla, jo, takže já jsem... Jo, takže to máte v rodině. Jo, ale ona jako takový jako opravdu specialist vzoreček. Počkej, co si k tomu máme představit? No, to je taková kapitola ještě sama pro sebe, to teď nebudeme otvírat. To je do knížky, dobře. To je do knížky. Jako i v tady té knížce je taková jako opepřená právě ta maminka, jo, že je taky maminka trochu... je zajímavá. Ano, že maminka je dobrá, maminka mě baví, je fakt, že u maminky bych si přála další. Maminka je hodně dobrá. A ta má právě taky nějaké takové jako kořeníčko mé skutečné maminky. A ona se naštěstí té knížce velmi smála. Takže jsem jako zabrala. Dokonce jednou ten můj bývalý přítel, právě ten David Drábek, říkal jako zvláštní věc. On říká, víš, ty jsi skvělá v krizi, ale neumíš prožívat radost. Jo. A já prosím, a říkám, co to je za blábol? A říkám, no ne, hele, jak je krize, tak ty jsi úplně jako nejlepší člověk na světě, hele, s tebou fakt jako kamarád do deště, úplně nejlepší. Ale že v radosti jsem jako, když jako pohoda, jak jsem jako... Jo, trošku nudila. No, nebo no. Protivná, nebo... Jo, jo, jako, nevím, jo, no, jako, že to neumím. Když se nic neděje, jo, tak se nudíš. Jakože asi jako v tom neumím žít. A jako já jsem si vzala k srdci a musím říct, že jsem jako na tom hodně popracovala právě. Jo, a jo. Je to, ale je pravda, že já v těch krizích jako umím velmi dobře fungovat. Jako nebaví mě to, ale funguje. Takže já jsem jako zabrala, celé jsem se to jako naplánovala a oni nám řekli, taťka měla rakovinu slinivky, že to bude tak jako 3-4 měsíce víc, že ne. Říkám, jo, to dáme jako. No a tak jsem odmítla všechny, vrátila ty práce a začala jsem jako fungovat. No ale ten taťka nám zapomněl říct, prosím tě, že se přihlásil do nějaké experimentální léčby a pořád žil. Jako, ono to zní hrozně jako drsně, jo. A trošku jo. A jako, což bylo super. A my jsme se pořád jako divili. Že jste měli ty 3 měsíce. No a on prostě, že jo, 4. a 5. měsíc ještě vzal jako dobrý. A tak jsme jeli ještě na dovolenou do Polska, že neviděl moře. A tak jsme to hrozně jako plánovali. A říkali, já to hlavně teda držák, jako ta síla, ten mysli. A to. Já vůbec nechápu, proč nám to neřekl. Pak říkal, že na to zapomněl. No, to byl dobrý šumel. Jo, to bylo, no, jo, oba dva byly jako veselý. A takže on vlastně jakoby žil dál, což bylo už dost náročné pro mě i v tom, že já jsem potřebovala uvolnit někde tu kreativitu. No jo. Jako nějak, nebo být sama se sebou. Doma 2 děti, viď? No, vlastně pořád jsi v nemocnici, no. Nebo s dětma, jako buď jsi s tím tátou ho bavíš, nebo prostě jsi doma, ale nikdy nejsi sama, jako nikdy, jo. No a já jsem si vymyslela, občas nějaký casting, nějakou reklamu, jo. A já jsem si vymyslela, že začnu něco jako psát, abych mohla říct, že jdu do práce. A když jsem říkala, že jdu do práce, nikdo neřešil, kam jdu vlastně, jako jo. Takže já jsem si vždycky vzala notebook a šla jsem do kavárny a říkám, hele tati, já tak mezi 2. a nevím, 5. nebo já nevím, 10. a 1. to je jedno. Já jsem v práci a on, jo, v pohodě, jako tě nebudu volat. A vlastně mě přestali všichni rušit. A já jsem díky tomu jako psala. A psala jsem, a psala jsem, a psala jsem, a psala jsem, a bylo to jako vlastně skvělé. Jasně, takže... No. Takže mi to i pomohlo vlastně, že jsem měla jako dobrý pocit, že něco dělám, pak jsem přišla příjemnější. Takhle ne, že by si chtěla psát. Ty jsi k tomu byla donucena. Ano, jsem k tomu byla vlastně donucena. Ty jsi někde zmínila o tom, že jsi dyslektik, takže zvlášť jako pro tebe to musí být těžší. No tak jako psaní tolik nevadí, protože spíš je pro horší, horší pro ty to po mně číst, jako jo, protože, ale naštěstí máme ty programy, oni to jako opravují, takže jako ty myšlenky, jak vidíte, jako mluvím jako normálně v celku, ale přeskakujou, jako vypadávají mi písmenka a tak, ale to nevadí, to
stresované věci. Takhle, ne, že bych ti přála něco špatného, ale evidentně v krizích funguješ opravdu báječně. To je pravda, no. To měl tvůj bývalý partner, pravdu. Jsem ráda, že jsi v krizi napsala tuhle knížku. Doufám, že napíšeš i další skvělou knížku bez krize. Moc ti děkuju, že jsi přišla. To byla Jana Bernášková. Děkujeme a nashledanou. Nashledanou.